to. Tak, krásný večer nebo ráno, nebo kdy se na tohleto koukáte a vítám vás v dalším rebelském vysílání a tentokrát tady vítám a jsem moc ráda, že přijala pozvání Jana Klvaňová, rebelka. Ahoj Jani. Ahoj Zuzko, já tě moc Tak, zdravím a zdravím tady všechny rebelky, který se na to budou koukat. A moc ti děkuji za pozvání. tak to je skvělý. Ty jsi vlastně, když jsi se dostala do té skupiny, tak jsi mi napsala, já si to přesně pamatuju, že ty jsi rebelka od malička. Tak to by mě docela hodně zajímalo a myslím si, že nejen mě, jak to teda je s tím tvým rebelstvím. Já jsem rebelka s velkým R. Já se prostě bouřím všem těm konvencím, pravidlům a tak dále. Já jsem totiž vodnářka. Já jsem vodnářka. A já to mám prostě opravdu i v tom horoskopu, jo, že se nerada podřizuju, nemám ráda jakýkoliv nátlak, prostě miluju svobodu. Volnost, svobodu, nikdo na mě nesmí tlačit, neexistuje nějaký, že pořád něco musím nebo nesmím. Já potřebuju, rozumíš, tu volnost a svobodu a svobodně se nadechnout a otevřít okna nebo vyrazit někam prostě ven, sednout na kolo, na lyže, do letadla a prostě vyrazit a užívat si té svobody, no. Báječný. Jak to Tak to, nemám, tak se cítím prostě skřípnutá, jako někde ve svěráku, že nemůžu svobodně se nadechnout a není mi v tom dobře, jo. Tak prostě to jsem já, no. Mhm. Je to takový, že vlastně, to já jsem taky vodnářka a vlastně, Jo, no jasně, a já si úplně a jasný. vzpomínám, jak máme hodně ty věci podobné, že jo, vlastně my jsme se ještě ani nestali a já jsem tehdy byla na jarních prázdninách v Egyptě a vy jste tam byli asi týden po nás, úplně ve stejném hotelu a nějak úplně na těch sociálních sítích najednou jako wow, to je ten náš hotel a vy jste potom se přestěhovali někam, to bylo v tom Sharm al-Sheikh. A Aha, to byl náš potom vlastně první. ty cesty byly úplně podobné, jakože pak ten Jeruzalém, taky stejný hotel, ale to jsme se nedomlouvali. Víš, jako, ale k To je tomu se zajímavý. dostaneme. A Že teďka máme letos Albánie taky, že jo, to bylo taky v taky, podstatě no, taky jo, jasně, takže jako bychom se domluvili a máme to dost stejný a tohle to, co no, jsi říkala, je hodně podobný. jako je to úplně, mi to jde ze srdce. Já doufám, že tak bych řekla definice rebelky, lepší bych to nedefinovala. Ale myslím si, že rebelky nejsou jenom vodnářky. Samozřejmě vítáme všechny další a máme je rádi, ale samozřejmě je to tak. Tak a měla jsi s tím někdy jako teda potíže v životě, nebo ti to tak jako prošlo krásně všude, nebo jak to Měla jsem s bylo? tím, určitě jsem s tím měla potíže, dost jsem narážela, že člověk opravdu se musí tak nějak být zodpovědný a trošku se kontrolovat a trošku prostě, že jo, aby, aby nenarazila hlavou do zdi. No, Hmm. A vlastně ty jsi taky pracovala ve škole, veď? A tam je to zrovna takovej boříšek, tam se to rebelství moc jako, já nevím, já to tam necítím, že by to bylo pro rebely úplně prostředí, jako že by tam byly jako ryby ve vodě v té škole, víš? no, já jsem měla trošičku problém ten, že já jsem učila na prvním stupni, na druhém teda taky, ale víceméně teda na prvním, od první do té páté třídy a od ty čtvrtý, pátý třídy to už jsou pěkný loupežníci, že jo? A teďka to v těch školách vypadá úplně jinak, než za našich mladých let, když my jsme do školy chodili. A mně se to teda vůbec nelíbí, nechat ty děti v uvozovkách si nechat líst po hlavě a že můžou všechno. Dneska mi zrovna volala kamarádka, dělá osobní asistentku a říkala, jak já jsem to měla ve třídě. Jestli ty děti prostě můžou kdykoliv pít? Jo, já jsem říkala, ale ty bohužel se musíš podřídit, jsi jenom asistentka, musíš se podřídit paní učitelce, jestli ona jim to dovolí. A za mě to neexistovalo, jo, aby oni prostě během hodiny tam žbrundali a cmrndali si to pití a převraceli a to pak nedělají nic jiného. A o přestávce ty děti nemají čas potom se napít, jo. Takže teďka to je prostě úplně jinak. No, já jsem tenkrát si pamatuju, zdědila třídu po jedné hrozně hodný paní učitelce, měla děti v první, druhé třídě a
ty děti, jak mě říkali kolegyně, který měli třídy vedle, tak tam byl hrozný rámus z té třídy, prostě paní učitelka pořád jenom zvonila na zvoneček, že jo. No to nepomáhalo. No a přišla jsem tam já jsem si je převzala do třetí třídy a tak jsem tam nastolila takový pevný režim a řád a ty děti na to nebyly zvyklí, jo. A ani rodiče na to nebyli zvyklí. Co říká vždycky, když jsem chodila já do školy, tak jsem mohl takhle upustit špendlík a ten špendlík byl slyšet, jak cinknul o podlahu, jo. No a prostě jsem si to tak udělala, že jsem si ty děti jakoby, víš, v uvozovkách vycvičila, že chodí do školy, aby se něco naučili a ne, aby tam prostě vymýšleli ptákoviny a zlobili a tak dále. Hm. Takže potom mě byli rodiče fakt vděční a ty děti se mnou loučili moc hezky, prostě dostala jsem dárečky a dort mi udělali rodiče a bylo to úplně senzační, že mi opravdu hodně na těch dětech záleželo, že jsem si je brala i odpoledne na doučování, jako ze svého volného času, že jsem se jim fakt věnovala a opravdu jsem chtěla, aby ty děti něco uměly a něco z nich bylo, že jo, aby byly tak nějak jako postavený do života, no. No jasný, ale ono vlastně já to taky, Ale byly tam stížnosti. Já jsem třeba nastoupila do jedné školy pro děti s poruchama chování. To bylo šílený. To se nedalo. Takže tam jsem děti si vzala prostě do tělocvičny a žádný nástupní se mě rozutekli a už byli prostě málem na stropě, na žebřinách a takhle. A jednoho kluka jsem prostě drapla takhle jakoby za flígr, jak se říká, jo, za límec a asi jsem ho trošku jakoby škrábla. Načež si šel stěžovat paní ředitelce, no a já jsem byla propuštěna, ale já bych tam stejně nevydržela. Jo. Takže ty děti v podstatě jakože můžou všechno a rodiče nebo učitelé mají strach z rodičů a tak proto jim jako všecko dovolej. No, jo, je to tak, je to je tak. to tak? No, Ano. to radši školství rozebírat nebudeme, ale Ano, tak nebudem, ale já jsem jsem jenom tím chtěla to... říct, že jsem prostě jako občas jako fakt narazila, jo, že člověk Mm, trošku jako měkce mm, nějaký kompromis rozumnej zvolit. mm. Dobře, takže vidíš rebelství jako výhodu nebo nevýhodu? Jak pro koho a jak kdy. Pro Jo. tebe, pro tebe. No tak pro mě je to výhoda, ale říkám, musím teda jako opatrně, když zasahuju. Ty se mě určitě zeptáš, na co si jako vzpomenu, že jo. Takovýho jsem nad tím přemýšlela už předem. My jsme byli s manželem loni na Šumavě. Bylo to o Velikonocích a už nebyl skoro žádný sníh. Jeli jsme na Šumavu a Black ještě nahoru na Špičák teda jezdil, ale oni nás nevzali, když nemáme lyže, když nemáme běžky, tak prostě ne, že to je jenom prostě pro ty lyžaře. Tak jsme si to tam vyšlápli, jsme se bořili po kolena, že jo, do stěhu, vyšlápli jsme si nahoře. Úžasná rozhledna, ona byla zavřená. Byla tam taková ta kovová branka, jako jo. No a tak co myslíš? Já jsem to přelezla, vylezli jsme si nahoru, když to šlo, tak to šlo, tak jsme si tam vylezli nádherný výhledy, hezky jsme si to užívali a pak tam lozili i další s těma lyžákama, ti lyžaři. Tak to je takový to, na co jsem si vzpomněla, jo. Prostě ty, co jsou takový fakt slušně jakoby vychovaný a takový ty hodný, tak ty by prostě do toho nešli, ty by si to nedovolili, no. Tak spíš jako, že jako ty pravidla občas úplně nejsou v pořádku, bych Mm, řekla. Ano. mm, A my to musíme korigovat, aby to bylo v pořádku. Takže jo, já tomu rozumím. No jo, a teďka teda, abychom to, protože možná tě úplně jako všichni neznají, tak jako tě znám já, protože ty jsi prostě veliká cestovatelka. Já tě vidím a sleduju tě na sociálních sítích už nějaký ten rok a ty seš pořád někde. A teda upřímně, jako já už jsem si teda na to zvykla, jsem říkala, do pytle, co ta ženská, tyjo, to není možný, furt je někde, ale to není jako, že Šumava, dobrý, já nevím, Evropa, ale to jsou i exotický mega destinace úžasný, o kterých si můžeme pomalu nechat jenom zdát. Tak to mě teda zajímá, jak to teda přišlo k tomu, že si takhle se rozcestovala.
asi teda máš na to ten čas, nebo já tomu nerozumím, jestli nám to vysvětlíš. Já jsem byla teda taky ta paní učitelka a v podstatě jsem to brala jako velký omezení, že teda nemůžu, paní ředitelka nás prostě nepustila, jo, jenom máte prázdniny, máte velký prázdniny, máte vánoční, jarní, že jo, velikonoční, předtím, když takhle, já jsem ještě předtím byla jsem na mateřský, měla jsem 3 děti a nejmladší syn byl velice nemocný, takže já jsem v podstatě nikam nemohla. My jsme jezdívali akorát, vím, že do Štúrova na takový jakoby rehabilitační pobyty, kde jsou termální voda, termální koupaliště. Tam jsme jezdívali v květnu na 14 dní a tam s těma dětma, že jo, postiženýma. Takže to bylo prostě, to bylo skvělé. A tam jsme jezdívali pravidelně, tam se cvičilo v té vodě, fakt jsme si to užívali, v květnu bylo krásně, teplo. No a pak jsem nastoupila teda jako učitelka a utrum, jo, žádný prostě v květnu, že pojedeme do Štúrova, do termálu, neexistovalo, prostě konec, no. Takže mě to hodně mě to bylo líto, mrzelo mě to, že v podstatě nemůžu, i když se dělali nějaký zájezdy od manžela z práce, od astronomického ústavu, takže pokud to bylo o prázdninách, tak skvělý, jelo se, že jo. A pokud to bylo v červnu třeba, tak neexistovalo. Jsem nemohla. No a změnilo se to, když jsem šla do důchodu. Takže já už jsem nějaký ten pátek v důchodu. S manželem jsme se domluvili, že půjdeme do důchodu oba dva a že budeme cestovat a že si budeme ten život na starý kolena užívat. Jo. A já jsem No. byla vždycky hodně energická, prostě poznávání nových míst. A taky dřív se nemohlo, že jo? Dřív maximálně na příslib do Jugoslávie a jinak co bylo? Bylo Rumunsko, Bulharsko, východní Německo, Polsko. A to jsme všecko objeli, do Německa jsme jezdívali hodně, že jo, do Stralsundu, tam se teda moc koupat nedalo, tam byla zima. No prostě bylo to strašně omezený ty možnosti. Pak se otevřely hranice, šup a jelo se do Itálie, viď? No a, a když jsem šla do důchodu, tak potom teda tuplem, jo. A rozcestovala, protože jsem na Facebooku různý inspirace, že jo, kdo kde byl, jaký to tam bylo. A v mém srdci vždycky taková touha je, tak tam bych chtěla být taky, to je můj sen, jo. Můj sen se tam podívat. No Mhm. ty sny se prostě postupně plnějí a je to Mhm. úžasný. No tak to je skvělý. Ale teď vím, že chystáte nějakou velkou cestu, mám ten pocit s manželem. Je to smutné, to tak. No, máme naplánováno na měsíc Bali, Nusa Penida a Lombok. Mhm. Super. Část cesty budeme mít ještě s jedněma známejma, s kterými jsme byli loni na Srí Lance, Mhm. ale oni jsou pracující, takže oni zase jsou omezení a nemůžou si dovolit tak dlouhou dovolenou. Takže my tam jedeme o týden dříve, pak přiletějí oni, budeme mít nějaký okružní prostě cesty, výlety a tak. No a pak oni odletí za 14 dní a my tam ještě týden pobudeme. Mhm. Skvělý. Ty jo. A takhle všechno předpokládám na divočinu, na bez cestovky, na Ano, vlastní pěst, bez samozřejmě. cestovky, prostě po vlastní ose. Nejsme milionáři, viď? A my nejsme ani nároční, takže skutečně prostě nějaký ubytko někde přespat jenom a jinak jsme celý dny v přírodě, no, nějaký poznáváme ty okolní místa, kde co je hezkýho, tak vyrazíme. Prostě nejsme žádný takový, že bychom někde na pláži jenom se vyvalovali, jo, takže my hodně Mhm. děláme různý treky a poznávačky a to je Ty naše. jo. No. A to už bude teda brzo, to Bali? To bude za měsíc. Za měsíc. Za Mhm. měsíc. Skvělý. Tak to tě 28. budeme, 28. března. Neboj, budu ty jo. dávat na Facebook To musíš, to fotečky, musíš. Tak jo, obrázky. No. skvělý, to se budeme těšit. A pak nám povíš, protože nám tady už Pavlínka vyprávěla, jak byla taky sama na Bali, takže to je oblíbený místo takový, že jo, hodně pro Nevím, před kolika lety byla cestovatele. Pavlínka na tom Bali, To už bude pár let. Hmm. ale prostě já myslím, že to hrozně profláklý. Hlavně to Hmm. Bali.
My to vezmeme kolem západního pobřeží až na sever a budeme na tom Jelením ostrově, tam se to tak nehemží těma lidma a nahoře na severu je kráter, taky, že, takže tak tam budeme taky bydlet a pak Mhm. pojedeme na tu Nusa Penidu a Lombok a tam už to není tolik prostě jako přeturističtěný, jako na tom Jasně, jasně. Bali, no. Jasně, dobře, dobře. A ještě máš teda nějaký další sny, protože ty už si podle mě snad byla všude, nebo já mám ten Hmm. pocit, že jsi byla všude. Ale do Ameriky se nepodíváme, protože ta manžel nechce zásadně. Nechce. Vůbec? Ne, zatím ne, nevím, jestli ho to někdy přejde. Jaký máme, no za rok plánujeme pravděpodobně Seychely. To už tady o Seychelech taky někdo povídal, Jo, veď? Hanka minulej týden, no. No, no, no. A, a Malajzii. Uvidíme, jak taky podle letenek, že jo? Takže Malajzii určitě. A minule, když jsme si povídali takhle, tak jsem říkala, že Filipíny a nakonec na ně nedošlo. Mhm. Nakonec místo Filipín byla ta Srí Lanka. Takže Jo, Filipíny taky pořád jako čekají, že jo? takže jsou na seznamu. A prosím tě, jak si vybíráš? Ty si říkáš, tamhle bych chtěla a čekáš vlastně asi, děláš to podle letenky, nebo podle čeho to vybíráš? Nebo... Letenky taky, ale i dost podle manžela. Protože on prostě někam nechce, jo. Na Maledivy. Tam jel, Nechce. no my jsme tam byli, ale on tam jel jenom kvůli mně. On by tam vůbec nejel. On má rád prostě hory, kopce. A tady je Hmm. nadmořská výška asi 2-3 metry, viď. Já vím, no. Ale, Ale tak, ale přežil to teda, doufám. žil, nakonec se mu to tam líbilo, jo, protože tam je úžasný podmořský život, úžasný šnorchlování a měli jsme výlet za mantama. Takže ty manty byly nádherný, kouzelný, tak užili jsme si to. Já asi mnohem víc, ale už bych ho tam nedostala. Jo, no jo, tak ale aspoň, že takhle s tebou krásně jezdí, No, to je když jako jsme velká poprvé výhoda. letěli na Zanzibar, tak řekl, já jsem toužila, jo. A on říkal, jestli tam pojedeme nebo poletíme, tak minimálně ale na 3 neděle, na 3 týdny, jako aby to stálo za to, když už jedeme takovej flák od země. Já říkám, klidně, no tak jsme jeli na 3 neděle, taky to bylo úžasný. No teď jedeme na měsíc a v Ománu jsme byli na 6 týdnů dokonce a ono to je skvělý, jako mě to nevadí, když je to na delší dobu. Tak ono zase, když je ta cesta, když je to daleko, tak bej tam No. týden nebo 14 dní, A to týden už, je hrozně málo, to je to ono. je, to Když je se tak někam. rozkoukáš, tak už jedeš domů, Hmm, viď? hmm. Tak to je skvělý. Takže máme tam Filipíny na seznamu a nějaký třeba další, vlastně když nechcete do té Ameriky, tak Afrika, Zanzibar, ještě nějaký třeba jiný místa v té Africe byste hledali. No, eh, kamarád teď jede do Alžírska, Hmm. ale ještě Maroko. Ještě Maroko, jo. Mhm. No, Tunis tam manžel byl, a že tam je hrozný bordel v uvozovkách, teda tak tam se mu moc nechce, ale to Maroko bychom si dali. Jo, jasně. Někam na jih víc, nějaký Jižní Afrika, ne. Hele, zatím máme toho na seznamu dost, jo, takže než mi to jako tak nějak Než to pojde, projdete. co máme na srdci, co bychom opravdu chtěli. Hele, nám už je taky dost roku, jo, takže budeme Mhm. jezdit, co to půjde. To je skvělý. No já si myslím, že teda je to úplně nejlepší strávení. Já to si tak představuji, že by ty lidi, když jako už jsou v tom důchodu, ať jsou aktivní, ať si to fakt užívají, přesně jako to děláte vy, protože mně to přijde opravdu prostě úplně nejlepší cesta, že jo? Protože jako co? Mně je to smysluplně jako naplněný čas. A jsou to prostě úžasné zážitky. Člověk se na to těší, na tu cestu. A když tam seš, tak se každý den těšíš na něco nového, na nějaký ty nádhery, krásy, vodopády. To prostě kolikrát ti spadne brada. Prostě koukáš na to všecko, co třeba u nás nemáme, že jo. Exotika. A prostě je to skvělý, no. Jo, a já bych se chtěla zeptat na takovou jednu věc, protože docela často přichází takový jakoby myšlenky, nebo setkávám se s tím hodně často, že cestování je taková jako
rozvoj osobnosti, jak ty lidi hodně o tom mluví, o tom seberozvoji a že teda cestování je jeden z těch cest nebo jako způsobů, jak se rozvinout nebo prostě nějakým způsobem, aby ti ty já nevím, já třeba, když jsem někde na cestách, mně se úplně vyčistí hlava, jo. Já jsem úplně šťastná, že všechno zapomenu, nějaký věci, které řeším doma, tak prostě neřeším a jedu si jenom vlastně nové věci a hrozně mě to jako těší a posouvá a vlastně myslím si, že to je i vlastně jak poznává ty člověk jiný kultury a jiný lidi a všechno musí znova dělat a zažívat a všechny věci si zařídit. Je to hlavně, když vidíš, jak ty lidi žijou v tom světě, je to o té pokoře, jo. Jak my se máme dobře, co my všechno máme a my si stěžujeme a vůbec prostě nemáme představu o tom, jak žijou lidi tam někde v Asii nebo v Africe nuzně a nemají kolikrát co do úst a schánějí práci, kde se dá, aby prostě nějaký ty peníze na živobytí měli. Takže když se člověk s tímhle setkává, jo, tak opravdu to je tý pokoře, no. Že můžeme být spokojení nadmíru, jak se máme dobře, jak žijeme fakt jako v tom blahobytu, no. Jo, myslím, že to je takový dobrý uvědomění po tom, že vlastně se máme dobře, že není na co si stěžovat, opravdu ne. No tak jo. A ještě mi řekni nějaký cestovatelský sen, který teda ještě je na seznamu, že já jsem zvědavá. No byly to ty Seychely. My jsme včera byli na besídce Cestují za kačku, že jo, s Mhm. kačkou. Eh, Ona měla o té Malajsii teda nádherný povídání, nádherný snímky, prostě to byla úžasná beseda, jako že ta Malajsie prostě musí přijít. A že ty Malajsie takhle vyrostla nahoru a ty Seychely šly takhle dolů, jo. Aha, jasně. Je tam No, prý tak hrozný draho a je to jenom pro pracháče. Tak Seychely asi budou, příští rok plánujou se, ale více budu těšit na tu Malajsii. Asi. mhm. Tak to ti budeme držet palce a doufáme, že teda nezapomeneš dávat pravidelné zprávy, však to ty dáváš, ale určitě doufám, že to rebelky namotivuje, že prostě cestovat se dá úplně kdykoliv a kdekoliv a kamkoliv a nemusí to být zrovna na druhou část planety, ale v podstatě úplně Česká republika je taky krásná. Cestujeme, kde se dá. I v České republice, i za hranicema. Hodně rádi jezdíme do Polska, tam je krásně. Jo, jenom třeba na ty polské straně Krkonoš, ten Karpáč a to okolí, že jo, tak tam vezmeme kola a vyrazíme a teďka, Hmm. teďka nevím, jestli jsi to byla ty, nebo v Zakopaném. Takže tam chcem vyrazit třeba v červnu, manžel tam A ještě to ne. je, jak jsou Tatry, že jo? To je vlastně Ano, ta ano, polská ano. část Tater. No, Mhm. no. Takže to je vlastně, no ta polská strana jako Tater, no. Takže my Mhm. milujeme Rakousko, jo. Do Rakouska jezdíme strašně rádi. Do Maďarska, do Termálu, jo. Takže to nemusí být na druhý konec světa. I po Evropě Sicílii plánujeme. Byli jsme na Madejře, všechny Kanáry chci navštívit. Byli jsme zatím na dvou jenom, jo. Gran Canaria a Tenerife. Chtěla bych všechny ostrovy. Byli jsme na Azore. Taky. Byli jsme jenom na jednom ostrově, na tom hlavním. Nádhera. Taky bych chtěla všechny ostrovy ještě. Já nevím, jestli mi na to bude stačit ještě jako, víš co, roky. Jestli to Ale všechno. mně se líbí, že řešíš jako věk a neřešíš vlastně vůbec peníze, jo? Jako, že tady jednou zaznělo, nejsme milionáři, ale tohle to jako jsou jako docela nákladný Nejsou lokality. nákladný. Já vím, že Jsou ne, seženu ale levné letenky. Hele, cestují za kačku, jo. Tam mě tak inspiruje, jak se dá velmi levně cestovat. Seženu levné letenky, levný ubytko. Říkám, nepotřebuju drahý ubytko, mně stačí střecha nad hlavou, něco obyčejného, jako jo. mhm, Maximálně se snídaní, jinak my si vaříme sami, nebo já si vařím, že jo, pro oba. Takže většinou s nějakým tím kuchyňským koutkem a uvařím mhm. si, jsou tam prostě, že jo, samoobsluhy nebo nějaký.
obchodní centra, kde si koupíš všechno. Koupíme si upečený kuře, vememe si ho sebou na cestu a hotovo. Žádný restaurace, to je hrozně drahý. Jo, to je pravda. No, Jo, jasně, ale jako i tohle to je prostě způsob, prostě člověk hledá způsob, jak to udělat a ne důvod, proč to neudělat. Asi přesně. tak. Přesně o tom to Tak, je. No. tak jo. No, tak já jsem úplně zase namotivovaná, zase hned bych někam jela, no, ale tak to už jsme vlastně 2 dny po jarních prázdninách, víš, 2 dny ve Já škole, jsem už tě by, sledovala, jsem říkala, ty jsi se už nějak bych, procestovala a pak říkám, no jo, teď ona měla jarní prázdniny a teď bude čekat až na Velikonoce a na velký prázdniny, nebo přesně nějaký tak. květen, jak tam jsou ty. Hmm. A musíš prostě, že jo, od svátku k svátku, od volna k volnu, my jsme se vždycky těšili, kdy už bude zase nějaký takový volno, kdy budeme moc prostě někam vyrazit. No a my Jo, můžeme jo. teďka kdykoliv. Manžel to tuhle počítal a říkal, že z těch 365 dní v roce, že my máme asi 250, když jsme teda pryč. Jo, to jsem se teda taky chtěla zeptat, protože mně to teda připadá, že jste pořád pryč. A když nejste pryč, tak hlídáš vnoučata. Mhm. To do Je toho to taky tak? počítá, že jedeme do Mělníka a hlídáme tam děti, jo. To zase, aby mladí mohli Taky někam jet. vyrazit a tak nám je dají rádi teda na krk a já je ráda pohlídám, ráda je hlídám, miluju je. Jo, Jsou vypadá to vždycky jako krásně, no tak to je to naše skvělý. zlatíčka, no. Hmm. No, manžel, víš, co si přál k Vánocům? Že chce být aspoň 3 týdny v kuse doma. Takže jsme doma. To je hezký. 3 týdny v kuse Takže doma. jsme byli Hmm. celý leden doma a teďka víceméně ta zima taky, akorát jsem tam nějaký běžky. No a tak si to užívá teda doma a pak vyrazíme a pak už pofrčíme zase z jednoho do druhého. Tak to je skvělý. Báječný kéž by byli všichni důchodci takovýhle, jako jste vy. Tak. No, tak některý mají prostě zvířátka, pejsky, kočičky, hlídají pořád vnoučátka. My hlídáme vnoučátka jenom v té mezipauze, kdy jsme zrovna doma. Teďka přes zimu jsem hlídala teda víc a ráda. No takže prostě se nenudím, viď? Ale Nenudím. vždycky se dá najít způsob, jak to udělat. Tak jo. Dobře, přejeme ti všechny rebelky krásný cestování, hodně zážitků, ať si to prostě užíváte dál a zase Děkuju, někdy se tady uslyšíme. Tak děkuju. jo, Měj se moc hezky, ať se ti daří a všem rebelkám, ať se moc hezky daří. Papa, tak ahoj. jo, mějte se všichni krásně. Ahoj, ahoj.